Takže čau, dívejte tady u mého nového videa a dneska jsem tady chytil krásného otakárka feniklového. U nás je tady hodně vzácný, já jsem za něj hrozně moc rád. A já ho jdu vlastně teďka už vypustit, ale moc se mu teda nechce. No a on vlastně tady teďka nechce teda lítat, tak já ho dám sem takhle na kytičku, utíkej. Ježiš. On se pevně drží. Utíkej. Tak, už tam je. Fakt je nádherný. No, takže je to otakárek feniklový a jeho housenky se nejčastěji živí na, nebo jedí nejvíc kopr a fenikl. Má ještě vzácnějšího příbuzného, který žije v České republice, a to je otakárek ovocný, který je víc vzácnější. Ale nám tady lítá každý rok, vždycky u nás lítají otakárci ovocní docela často, takže, ale tady ten feniklový, ten, toho jsem tu viděla dneska po druhý. Už je tady trošku jako pochramlanej, tomu nevadí, a má tady už, mu chybí jedno kousek. Jedný ty špičky. No jo, tak já doufám, že se vám video líbilo a zatím a u dalšího videa. Čau.